až přijede to auto. Tak teď se tady začaly rozjíždět auta. Dobrý den, rádi bychom vám představili projekt MAK 2013. Dobrý den, rádi bychom vám představili projekt MAK 2013. Toto léto podnikneme s Adamem cestu po české vesnici. Kempingový karaván, který povezeme za autem, přetvoříme na mobilní architektonickou kancelář. Kempingová výbava potom bude sloužit jako improvizovaný jednací stůl, výbava baru či kina. Na jednotlivých zastávkách budeme parkovat na návsích a nabízet zdarma architektonické služby či konzultace. Od psí budky přes autobusovou zastávku, přístavbu domů až po případné urbanistické zásahy. Součástí projektu je i bohatý kulturní program. Na jednotlivé zastávky máme pozvané zajímavé hosty nejen z pole architektury. Po ukončení celého projektu budeme třídit dokumentaci, dodělávat naslibované výkresy a na prosinec plánujeme velkou výstavu, která bude doplněna katalogem projektů. Potřebujeme karavan. Bude srdcem celého projektu a naší základnou na cestě. Potřebujeme nějaký starší koupit a přetransformovat ho na mobilní architektonickou kancelář. Potřebujeme hodně papíru na tisk projektů. Budeme potřebovat benzín. Jako trasu pro letošní ročník jsme si zvolili Českomoravskou vrchovinu. Od Mladé Vožice přes Pelhřimov až po Žďár nad Sázavou. Potřebujeme jídlo a pití. Kromě architektonického navrhování budeme pořádat grilovačky, přednášky, diskuze a projekce. Jsou pozváni hosté z oboru i mimo něj. Architekti, výtvarníci, hudebníci a kunsthistorici. Potřebujeme techniku. Technické vybavení naší kanceláře, mobilní internetové připojení a megafon. Potřebujeme web. Ten bude ve formě mapy, na kterou budeme průběžně přidávat všechny projekty, dokumentaci akcí a aktuální program, podle nějž nás bude moct kdokoliv, kdekoliv najít a navštívit.